Čau, já vás vítám u dnešního rozhovoru, moje jméno je Martin a spolu se mnou tady sedí prezident, organizátor, sportovec, ale také otec Tomáš Procházka. Ahoj Tome. Ahoj. Můžeš nám nebo i divákům popsat vlastně, jak ses dostal ke sportu, jestli byl někdo, kdo tě k němu vedl, nějaká inspirace? Určitě, tak já jsem vlastně kolem sportu, já jsem tam vyrůstal v tom prostředí, protože mamka moje byla reprezentantka v gymnastice a od malička mě tahala po těch tělocvičnách, takže jsem nějakým způsobem se kolem toho motal pořád. No a potom přišla vlastně ta chvíle, když byla revoluce a hned po revoluci vznikly prostě nové možnosti. Já jsem tenkrát přišel čerstvě z vojny a dostali jsme možnost si pronajmout, nebo mamka teda pronajmout si první vlastně prostory nebytový na sportovní činnost. A takhle už v těch 90kách pověstných jsme vlastně začali se vlastně živit sportem, takže jsme měli první 4 roky taký malinký fitečko, víceméně jenom pro ženskou klientelu a potom o 4 roky později jsme postavili vlastní větší už jako samozřejmě objekt a tam už potom bylo to kompletní ty služby od skupinovek prostě přes dětské aktivity, přes posilovnu a to máme vlastně do dneška. Musím říct divákům, že jsem se tam byl podívat a jsou to fakt krásné prostory, takže jestli jste z Karlových Varů nebo okolí, určitě doporučuji navštívit Family Fitness. Je to fakt krásný prostor. Jinak Tome, aby jsme se dostali k kulturistice, protože o to tady dneska jsme, mohl bys nám popsat vlastně, co to ta naturální kulturistika je a jak se liší od standardní kulturistiky? No, já jsem vždycky říkal, že za tu standardní, normální, nebo tak, jak se považuje, já vždycky považoval vlastně tu naturální, takže, ale je to jenom o těch názvech. Z mýho pohledu, já jsem vždycky říkal, že to jsou 2 různé světy, jo? Proto i vlastně v dnešní době, když hodně se věnujeme tomu, aby si ta naturální kulturistika našla to své místo na slunci, které si podle mě zaslouží a k tomu se samozřejmě ještě dostaneme, tak nějakým způsobem prostě jsem od začátku cítil, že prostě nechci být žádné Bčko, jakože sportovní kulturistiky. Prostě chci dělat věci tak, jak nám připadají správný a zjistil jsem, že vlastně se to ve spoustě věcí liší. Jo, takže já považuji prostě ty věci a tak vlastně koncipujeme i veškeré dnešní aktivity, že prostě ten sport je prostě jiný. Jo, liší se to ve spoustě věcí, byť je to o ukazování svalů, ale když si to vezme člověk do detailu, tak počínaje pravidly, která prostě motivace závodníků je nebo měla by být vlastně ve spoustě těch, skoro ve všech těch kategoriích by měla být vlastně jako jiná. Proto i třeba u té kulturistiky, která je ten vrchol z hlediska svalového rozvoje, tak i tam neustále máme ta váhová omezení, protože prostě chceme, aby ten sport se striktně držel, aby zůstal zdravý, jo, což se o vrcholové sportovní kulturistice samozřejmě nedá říct. Jo. Tam je prostě ta motivace absolutně co největší svaly, co největší vyrýsování a tak dále, za víceméně jakoukoliv cenu a tohle prostě my jsme nikdy nechtěli a nechceme, proto limity, proto jiná kritéria, prostě hodnocení a myslím si, že je to takhle v pořádku, že vlastně každý ten sport je opravdu jako trošku jiný a každý se může vybrat. Nikdy jsem nic neměl proti vlastně proti sportovní kulturistice, i když jsem vlastně ji nikdy jako nedělal, ale myslím si, že je fér, aby si lidi mohli vybrat, kterou cestou a vlastně jaké priority si nastaví. A teď nemluvím jenom o dopingu, teď prostě mluvím o tom, že opravdu chceme ty lidi, prostě vypadají naši závodníci prostě jinak většinou. Jasně. Ono teda vlastně je tam ten rozdíl, dá se říct, v té naturální kulturistice a vlastně v té standardní, v těch dopingových látkách, nebo v čem se to liší? Ne, je to celkově o tom vlastně, jaký je cíl toho našeho snažení. Jo, samozřejmě tím, že cíl ve sportovní kulturistice je mít co největší svaly, což už samo o sobě samozřejmě má blízko k tomu, protože samozřejmě největší formy, nejlepší v uvozovkách se dosáhne s využitím dopingových látek. To samozřejmě neznamená, že tam všichni je používají, ale prostě to procento těch lidí je tam vysoké, to je prostě snadno prokazatelné už jenom veškerými statistikami antidopingového výboru. Takže
prostě láká to k tomu, samozřejmě svádí to k tomu, protože ten cíl je tam ruku v ruce, jde prostě s tím, že spousta lidí pak podlehne a aby těch cílů dosáhlo, tak vlastně pak sáhne po tom dopingu. U nás prostě pořád je nejdůležitější, aby ten člověk vypadal zdravě, aby měl krásnou symetrickou sportovní postavu, ale proto to i omezujeme, někomu to může připadat nespravedlivé, že prostě už ho nepustíme dál přes nějaký váhový limit, ale prostě to nám pomáhá k tomu, aby jsme udrželi ten trend a naprosto nemám žádný problém s tím, když někdo se dostane na nějakou hranici a pak už, ať už s použitím nebo bez použití zakázaných látek, ale prostě chce se vrhnout na tu cestu za co největšími svaly, tak prostě musí jít i jinam. Je to v pořádku, prostě je to vývoj a každý si může jako rozhodnout. Určitě. Takže vlastně je takový vlastně základní pilíř, ta filozofie naturální kulturistiky, vlastně ICN, ten čistý sport, vlastně bez dopingu. Určitě, prostě čistý sport, ale prostě stále, aby bylo jasno, že vlastně nám jde o to zdraví. Jo, že prostě, aby lidi měli je to vlastně styl života, jo, který můžou provozovat celý život a proto nechceme, aby lidi chodili do extrémů. A týká se to opravdu všech kategorií. Ta kulturistika je prostě taková nejvíc na očích, tak tam je to nejmarkantnější a proto to tam svým způsobem i jakoby omezujeme, ale prostě jde o to, aby to zůstalo pořád prostě zdravý, prospěšná aktivita. A proto od toho se odvíjí vlastně veškerá filozofie všech kategorií, počínaje 5letými dětmi, které u nás závodí, až po prostě seniory, mastersáky, kulturisty nad 60 let, který bývají v úžasných formách na závodech a je to právě i proto, že celý život tyhle ty lidi sportujou zdravě. Tím pádem to můžou dělat celý život a prostě i ta atmosféra a všechno, co je kolem toho, je prostě úžasná a plní to spoustu účelů, nejenom to, že je ten člověk na tom pódiu. Je mi to jasný. A vlastně jak v organizaci probíhá kontrola? Jsou nějaké testy namátkové, nebo vlastně jak si hlídáte to, aby ten sportovec byl vlastně čistý, aby nedopoval? Co se týče vlastně dopingu jako takového nebo antidopingu, je to kombinace, samozřejmě naší motivací je co nejvíc testovat. Jo, je tam víc těch věcí, pochopitelně i ty váhové limity tam hrají určitou roli, je to takový náš pomocník v tomhle směru, aby právě ta motivace nebyla jenom mít co největší svaly. Pochopitelně základ jsou ty testy, takže my děláme maximum pro to celé roky, aby jsme co nejvíc testovali a je to prostě kombinace co největšího testování a svým způsobem extrémně přísných trestů. To vždycky prostě ruku v ruce musí jít jakoby dohromady, aby to prostě fungovalo. Takže to, co vlastně v jiných sportech je nemyslitelné, ale prostě naturálové na to mají postavenou celou filozofii, tak prostě někomu to může přijít divné, ale když někdo se prokáže, umějí jasně úmyslný doping, což samozřejmě jakékoliv steroidy a podobné věci člověk nemůže si vzít jakoby omylem, tak prostě u nás v tu chvíli je okamžitě doživotní zákaz startu na soutěžích a finanční pokuta a tak dále. Takže to prostě, kdyby za to člověk dostal 2 roky a víceméně by se tomu vysmál, jako to bývá třeba někdy i v jiných sportech, tak by to asi nemělo úplně smysl. No a s tím se vlastně pojí moje další otázka. Přistihli jste vlastně někoho, kdo by dopoval a případně jaký měl za to následek? No, určitě samozřejmě vždycky se najde někdo, kdo i takto zkouší, i když to vůbec nerozumím té motivaci, když někdo jde k naturálům a bere, tak ale naštěstí je to opravdu jako minimum. Myslím, že se nám daří odrazovat tyto typy lidí a i když vidíme, jakých krásných forem se dá dosáhnout u těch našich nejlepších sportovců, tak pořád jsou to lidi, kteří opravdu vypadají zdravě a tak dále. A přesto samozřejmě se to občas stane, ale naštěstí je toho minimum. Teď jsme to krásně měli konkretizované, když jsme měli před
asi měsíc zpátky společnou osvětovou akci, vlastně, kterou jsme dělali společně s antidopingovým výborem a s Honzou Cahou s firmou Fitness Institute. A tam byl vlastně pan přednášející z antidopingovky, který tam měl přímo statistiky za všechny ty rok, třeba 20 let zpátky, co existujeme, a měli právě pro porovnání, tam měl statistiky Svazu kulturistiky nebo prostě sportovců ABB a našich sportovců. A tam to bylo přesně vidět. Vím, že u nás to bylo pozitivních testů z těch odebraných bylo, mám pocit, že to bylo asi 2,3%. A u IBB to bylo asi 25%. Jo, takže prostě třeba 10násobek, což teď to říkám jenom kvůli těm našim závodníkům, jo, že samozřejmě občas něco vyskytne, ale jsou to prostě 2 ze 100, jo, takže naštěstí si myslím, že to je i známka toho, že se nám daří držet si tu filozofii a prostě, že to k nám tyhle lidi netáhne, což já jsem strašně rád, protože jako není smyslem honit lidi a jako snažit se je nachytat. My chceme, aby prostě k nám tyhle lidi nechodili, aby se u nás necítili dobře, aby prostě je mi to jasný. Ať jdou kamkoliv jinam, ale takže nějaký byli, ale říkám, dohromady mám pocit, že byli možná 4 za těch 20 let, 4 nebo 5 lidí a naposledy to bylo vlastně před asi 10 lety, kdy opravdu tam nějaký junior měl v sobě asi 4 druhy zakázaných látek, nechápu vůbec, jako co měl za motivaci, ale prostě dostal do životí a 20 000 pokutu tehdy prostě musel zaplatit a od té doby naštěstí dobré. Tam si možná spletl ten stage asi nějakým tanečním parketem a šel tam po party. Nebo... Asi, no. Ale když se vrátíme potom k ICN České republice, jak bys vlastně popsal, jak je ta organizace v Česku vnímána? Je to na vzestupu, nebo jak to aktuálně vypadá? Určitě vlastně s ICN, my jsme taky se snažili pořád hledat už celých 20 let, většinou jsme i dokonce udávali tempo v rámci té naší části tady té Evropy a já jsem byl hodně aktivní v tomhle směru, takže jsme prošli několika organizacemi, vždycky jsme se snažili prostě ještě vyprodukovat něco lepšího a to ICN je bezesporu prostě jako vrcholem těch snách a doufám, že už nebude nikdy potřeba vlastně řešit nic jiného, protože už jenom osoba, on je to všechno vlastně o lidech. A jak je nastavená to jejich myšlení. A Wayne McDonald vlastně z Austrálie, zakladatel ICN, s kterým jsem se znal už jako vlastně z dřívějška, je člověk, který přemýšlí prakticky jako já, nebo víceméně je to takový můj, možná pokud bych měl někoho považovat za svůj vzor, tak on je asi jediný na světě, koho bych si troufnul jako tak označit, protože on dokázal spojit to, co strašně jsem si vždycky přál tady v tom sportu, aby to pro lidi bylo atraktivní, zároveň aby to zůstalo vlastně jako čistý sport a zároveň, aby to bylo životaschopné i organizačně, finančně a tak dále. A oni to všechno v té Austrálii vlastně tohleto zvládli. A když už tam byli vlastně jako největší naturální organizace národní jako na světě, tak přišli s tou myšlenkou rozšířit to samé jako dál. A my jsme naštěstí byli v tu dobu na správném místě a stali jsme se jedním ze zakládajících členů ICN vlastně v tu dobu před těma asi 10 lety zpátky. No a ještě jsme chtěli jsme samozřejmě si ověřit, jestli to opravdu tak, jak to vypadalo, jestli to bude fungovat. Tak tehdy s Lukášem Hrubým, který dodnes vlastně je jeden z mých nejbližších spolupracovníků a moderátor skoro všech soutěží našich tak jsme tehdy letěli na Bali, kde on závodil, já tam byl jako jeho trenér a vlastně účastnili jsme se první soutěže ICN a přijeli jsme neuvěřitelně nadšený tím vším, co to obnášelo, jak to splnilo ty naše představy. A prostě okamžitě jsme se rozhodli už tam na místě, že to je přesně ten trend, který chceme tady prostě prezentovat a že nás to zároveň ještě víc vlastně odliší od té, dejme tomu, klasické kulturistiky, protože to ICN má opravdu od pojetí kategorií přes ten systém soutěže a tak dále. Má to všechno nastavené přesně tak, jak já cítím vlastně, že to je správně. Takže
teď nemám sebe menší důvod vlastně něco jakoby vymýšlet a jsem strašně rád, že jsme se stali součástí a opravdu jako důležitou součástí to ICN a dneska už vlastně lidé z vedení z Austrálie, z Indie a tak dále prostě jsou vysloveně naši jako blízcí přátelé a je to super. Jmenoval si tady vlastně Austrálii, Bali, Indii, takže vlastně organizace celosvětová. Co to znamená pro české závodníky? Vlastně ta účast na těch mezinárodních závodech, jak je možné se tam přihlásit? Je to pro ně nějaký, je to složité, nebo jak bys to v jednoduchosti popsal? Vůbec ne, tohle je právě jedna z úžasných věcí, kterou poskytujeme, nebo ICN poskytuje našim sportovcům, že kromě toho, že mohou se účastnit soutěží u nás, mistrovství Evropy, mistrovství světa a tak dále, tak si můžou naprosto bez jakýchkoliv omezení sami účastnit jakékoliv soutěže ICN na světě. Jo, takže vůbec nikdo se nás nemusí na nic ptát, nic nám za to platit nebo takhle. Jo, prostě ICN na vlastně stránkách iCompeteNatural.com tak se sportovci registrují, přihlašují na soutěže, všechno se řeší přes přes tenhle ten systém vytvořený Australany a vlastně tam si člověk podívá na všechny soutěže a opravdu, když se podívá, má volno, má formu a teď třeba by to chtěl využít po mistrovství republiky. My už to teď i sportovcům sami třeba, když jsou nějaké atraktivní soutěže, jak je to sami, jako samozřejmě posíláme, upozorňujeme na to, ale někteří už jezdí i sami bez toho, že by nás k tomu potřebovali a takhle vlastně vznikly opakované výlety například na Bali nebo tak prostě, protože ICN pořádá soutěže na spoustě nádherných míst a vlastně dost lidí, včetně nás, si už díky ICN vytvořilo takový způsob jakoby životní. My už vlastně nejezdíme skoro ani na žádnou jinou dovolenou, vždycky jedeme někam, kde je takhle hezká soutěž na nějakém hezkém místě. Tam to absolvujeme, pomůžeme třeba na místě těm pořadatelům, jsme strašně rádi, že se tam takhle potkáme třeba 2krát do roka s těmi Australany a s těmi lidmi, co tam se s nimi hodně rozumíme a pak tam zůstaneme prostě třeba týden na Rovču a takhle díky tomuhle jsme se vlastně podívali v posledních letech právě třeba do Austrálie, na Bali, do Indie, fakt je to jako super. A takhle tohle může vlastně kdokoliv, je to jenom otázka vlastně vůle a samozřejmě financí, že každý si hradí ty náklady sám, včetně nás, ale ta možnost prostě je. Takže jediná výjimka, která je, tak je to vlastně, to je jako dohoda mezi těmi zeměmi, které vlastně tam soutěží, že mistrovství Evropy a mistrovství světa tam nemůže jet závodit jakoby kdokoliv, tam je to omezené, prostě musí to být řízené jako takový proces, přes nominační soutěž, teď už jsme to zase trošku ještě vylepšili, že musí být ty účastníci předtím pár měsíců součástí dopingového monitoringu, antidopingovky naší české a pak prostě se jako tím způsobem eliminují ty zájemci, aby tam opravdu jenom ten, kdo splňuje všechny ty podmínky a aby to byla soutěž jenom prostě opravdu naturální kulturistice a fitness. Takže tam je to jediné omezené, ale na všechny ostatní soutěže můžou lidi fakt jezdit bez omezení, jak chtějí. Super, to si myslím, že je skvělá zpráva pro ty, co by se chtěli přidat do týmu ICN a začít závodit. Vraťme se zpátky do České republiky. Všiml jsem si a vnímám, že je tady spousta i dětských závodů. Jestli by nám mohl popsat vlastně, jak ty závody probíhají, jaké tam jsou kategorie, protože asi tam nesoutěží, kdo více zvedne na bench press, nebo jestli by nám to mohl takhle přiblížit. Určitě, dětské soutěže se postupně staly jednou z naprosto zásadních jako součástí. Dnes je to možná 50% veškeré naší činnosti, čím se jako dost vymykáme i oproti třeba jiným zemím, tak jsou prostě aktivity pro děti, protože pro mě osobně je to prostě naše budoucnost a dává to obrovský smysl, přestože je velký problém tím, že nemáme celé ty roky zatím žádnou jakoby prostě finanční podporu státu nebo tak ty dětské aktivity je dost těžké jako utáhnout finančně
a tam je prostě úspěch, když se třeba udělá velká soutěž a skončí jako finančně na nule, ale přesto jich děláme 8-10 ročně a dává to obrovský smysl prostě. No, takže ty dětské soutěže určitě a teď právě v současnosti se nám povedl jeden velmi důležitý krok, který nám si myslím hodně pomůže v tom, aby ty dětské akce se ještě jako dál rozvíjely. Jinak je to samozřejmě s kulturistikou, to nemá nic společného. Jako to vůbec k tomuhle věku z mého pohledu nepatří. Dokonce jsem viděl, že na soutěžích jiných organizací děti i pózují, což mně přijde úplně jakoby mimo moje jako myšlení, protože to k tomu vůbec nepatří a vůbec v dětech vyvolávat nějaké myšlenky na to, jestli má víc nebo míň tuku, jako si myslím, že není správné. Ty děti jsou strašně náchylné na prostě pak přemýšlet o věcech, o kterých by neměli vůbec. Takže vlastně dětské aktivity veškeré naše jsou postavené na tom, že předvádějí prostě pohybové dovednosti. Vůbec nejde o jakoby vzhled jako takový, maximálně o to, jestli mají hezký kostým, jestli mají sladěný s choreografií a tak dále, ale prostě je to prostě mix prostě víc sportovních svým způsobem odvětví. Takže základ jsou volné sestavy dětí, které jsou různě odstupňované. Je to trošku jaká kombinace tancování, gymnastiky, aerobiku, vlastně od každého něco, ale zároveň prostě zase je tam ta priorita, aby to bylo ten sport celkově, aby byl zdravý pro ty děti a prospěšný. Takže nechceme ani vrcholové gymnastky, ani vrcholové aerobičky a tak dále, prostě aby ale ve všem byli jakoby dobrý a v tom komplexu ty děti jsou úžasně všestranný a šikovný, prostě pak je to radost a soutěž. No a potom poslední roky se nám hodně rozšířilo spektrum kategorií. Díky tomu, že jsme kromě těch individuálních kategorií, těch sestav, jsme začali hodně pořádat akce, nebo jsou kategorie prostě pro děti, které třeba nemají až tak úplně nadání pro tu akrobaci nebo tak. A máme tam fitness masterclass, to je vlastně cvičení podle lektorky, kde se střídají trošku jako taneční nějaké věci, ale zároveň je to kombinované, že tam musí předvést i sílu a obratnost, ohebnost a tak dále a vlastně všechny tyhle ty věci a hodnotí se, kdo to prostě nejlíp zvládá, ale není to samozřejmě tak náročné, jako když to dítě trénuje na tu akrobatickou sestavu. Potom tam máme ten fitness strong, teď nově i fitness cross, kde vlastně se jedná o taky fyzický pětiboj, kde zase se vlastně testují ty všechny věci, které vlastně potom v budoucnu se jim hodí u toho fitnessu, pro ten výkon. Takže se tam testuje nějakým způsobem síla, flexibilita, kondička. Je to vždycky pomocí třeba za nějaký určitý časový úsek, kolik přeskoků přešvihadlo, jak ohebnost se dá, flexibilita se dá samozřejmě jako měřit nějakým způsobem, síla, dělají se tam kliky, sedilehy a takovýhle komplex těch základních takových dovedností. A zase vlastně tam díky tomu uspějí třeba i jiné děti než v těch sestavách. A krásně nám to rozšířilo ty dětské soutěže a teď právě nově se vytvořila i ta kategorie obdobná tomu fitness strongu, ale speciálně vymyšlená pro kluky, protože přece jenom tam to bylo původně jako vymyšleno spíš pro děvčata, která závodila i v těch sestávách a teď právě jsme vytvořili soubor disciplín, kde zůstanou zachované takové ty základní silové sedilehy, kliky, ale k ním se přidávají další, které spíš jako kde se dá najevo víc ta specifická mužská stránka, jo, takže víc do síly a míň důležitá tam bude třeba nějaká ohebnost nebo tak, aby prostě pro ty kluky, aby to těm klukům bylo bližší. Takže to jsou už takové jako detaily. Pořád se snažíme vymýšlet ty aktivity, aby to přilákalo co nejvíc dětí a aby se děti hýbaly. Super, děkuji. Blíží se nám konec roku 2025 a zároveň začátek roku nového. Jak bys si shrnul ten rok a naopak na co se máme a můžeme těšit v roce novém? No, tenhle rok byl teda naprosto výjimečný. Je pravda, že on skoro každý rok je jako něčím výjimečný, ale ty poslední roky
vlastně po tom covidu od toho roku 2022 si myslím, že každý rok je zcela jedinečný a prožíváme neuvěřitelné věci a začalo to všechno tím mistrovstvím světa v Hiltonu, který jsme pořádali v roce 2022, který do dneška spousta lidí považuje za prostě nejlepší soutěž i pro mě asi, nevím, jestli se to někdy ještě překoná, už teda jenom tím, že jsme to i pořádali, ale opravdu tenkrát v té Praze 600 závodníků ze spousty zemí, včetně Australánů, Korejců, Indů, opravdu to bylo něco úžasného. A vlastně každý rok máme něco, tohle to odstartovalo, tyhle jakože mimořádné věci a asi mě to hodně nakoplo, byť po těch letech, co už se tomu věnuju, tak vlastně každý rok si tam dáme nějaký jako specifický cíl a teď letošek byl ještě zvláštní v tom, že vlastně jsme slavili 20 let výročí vlastně od té doby, co jsem založil tu organizaci v roce 2005. Jsem v lednu vlastně zaregistroval a na podzim jsme měli první soutěž, takže teď to 20leté výročí dost jako opět nás jako namotivovalo a měl jsem neuvěřitelnou radost z toho, že hlavně třeba na jaře to mistrovství republiky, které jsme měli, takže jsme měli vlastně za celých 20 let největší počet závodníků, co jsme kdy měli, což je super, jo, že samozřejmě spousta věcí vylítne a potom to stagnuje, nebo už to jde do ztracena a ta naturální kulturistika i bez toho, čemu jsem se věnoval ty druhé pololetí hlavně, tak i bez toho prostě stále jako roste a to mistrovství republiky, to byla prostě obrovská odměna a už se těším na to další. Takže to mistrovství republiky to byla prostě taková absolutní srdcovka a rekord v účastníků v počtu. A potom následovalo mistrovství Evropy, jenom teda bylo to hodně náročné, protože 6 dní po mistrovství republiky, po tom rekordním, které bylo v Karlových Varech, tak jsem vlastně pořádal mistrovství Evropy v Brně a to prostě jsme se nezastavili opravdu několik měsíců v kuse, ale obě ty soutěže dopadly dobře a spousta zážitků, spousta nových závodníků. Bylo to prostě úžasný, fakt jaký rekordní rok po spoustě stránkách a pak jsem se už vyloženě rozhodl, že se vrhnu na tu jednu věc, která mě víceméně jako trápí už skoro jakoby jediná v tomhle směru a to je ta věc, jakoby, která se týká úřadů a nějakým způsobem začlenění naturální kulturistiky a fitness do oficiálních struktur sportovních, protože tohle si myslím, že je takový můj velký dluh, když prostě, že něco, co prostě ještě jsem chtěl splnit, aby ten sport se dostal tam, kam patří, prostě mezi ostatní plnohodnotné sporty a aby ty závodníci prostě mohli opravdu mít ten pocit, že to není jenom nějaká kondiční forma nějakého jiného sportu, ale že opravdu jsme plnohodnotný sport se vším všudy a teď jsem vlastně půl roku opravdu jsem se téměř výhradně věnoval tomuhle a má to naštěstí dobrý, není to konec ještě, ale každopádně teď úplně čerstvě jsme udělali v tomto směru jeden zásadní mezikrok a to je prostě vlastně ta největší odměna, kromě toho jarního mistrovství, tak tohle to je prostě pro mě osobně úspěch jako obrovský a z kterého budeme asi do budoucna těžit všichni a ten sport z něj hlavně bude těžit i ve chvíli, kdy vlastně já třeba už u toho nebudu chtít nebo moc být třeba jako osobně, protože je jasný, že i 20 let to táhnu jako hodně sám nebo s pár jenom nejbližšími, takže nemůže to jít do nekonečna. Takže i to byla motivace, proč jsem chtěl, aby ten sport prostě se dostal na úroveň ostatních sportů a vlastně teď už to teda asi můžu teda říct, že se nám před několika dny podařilo získat vlastně statut ten, že naturální kulturistika a fitness byla oficiálně uznaná jako samostatné sportovní odvětví, které a my jako zástupce toho odvětví prostě v naší republice.
A my jsme dlouho přemýšleli, jakým způsobem toto pojmout, tyto snahy. A samozřejmě jako nejjednodušší to vypadalo, že se budeme, nebo nejlogičtější možná pro někoho, že se budeme prostě porovnávat s tou jakoby konkurencí v uvozovkách a to. Ale právě proto, jak jsem říkal předtím, že pro mě jsou to přece jenom dva různé světy a zároveň prostě já nikdy nechci vlastně nikomu škodit, jako nemám důvod, nemám to v povaze, takže snažím se vždycky jenom dělat to, co chci, jako podle nejlepšího svědomí svýho a tak, jak mi to připadá správné. Proto i celá tato snaha vlastně byla koncipována tím způsobem, že jsme se snažili přesvědčit úřady, že jsme plnohodnotný sport, ne, že chceme někoho od někud vystrnadit. Jo, prostě. A mám strašnou radost, že se to vlastně povedlo se to tímhle způsobem, takže vlastně nikoho neomezujeme, neohrožujeme, ani nechceme, prostě prosadili jsme si to, že prostě naturální kulturistika a fitness i úředně byla uznaná jako plnohodnotné, samostatné sportovní odvětví a ne jako jenom nějaká součást té tradiční kulturistiky, dejme tomu, která to... Takže teď už si opravdu můžeme my budovat svoji pozici a oni ať si ji budujou taky, je to v pořádku, ale jsem rád, že jsem vlastně... Mám z toho moc dobrý pocit, že se to povedlo právě touhle formou. Mm-hmm. Skvěle, Tome, já ti moc děkuju, hlavně za tvůj čas a přeji, ať se ti všechno splní v novém roce a vám divákům děkuji za sledovanost a budu se těšit příště. Mějte se, čau. Ahoj.